Jack. Posteli. Chybíš. Si má luxus, jdej. Prdáme. Tak jo, leftici, bře. To je ohrománo. To je pěkně zílé, to je ohrománo. To nejsou. Je to sice Spartián, ale... Ježíš, ten taťka na tobě šetří, no tak vám musím říct. Takže šetří na špatný místě, sobě si dopsal. Utrážujeme ještě. Ty jsi slavista. On je Spartián, to je důležitý. Ty jsi slavista. Máte novýho kouče, prej, co? Co na to říkáš? Je to smutný. Jak mu to jalo dneska? Mizerně, jak to? Moc neskákal. No to víš, už to je, star, už to je starší pán. Která se ti líbí, Muperte? Kawasaki. Kouříš máčka? Parta.